Ještě jednu kávu tady pro slečno, ale
A na co vlastně umřu? No, teď já jsem relativně zdravý, no a co se mi asi taky může stát tady v téhle krásné kavárně? No. S tím zdravím bych si taky stát nebyla. Jako, myslíš, že si fakt dělám srandu? Omyl, chlapečku, jsem tady naprosto správně. No. Na co, že jsi vlastně umřel? Můžeš třikrát hádat. Noční směna. Lidi nevpatrný, tržbě houbrá, kámoš, pardu. No jo, lidi, s něma je furt nějaká práce. Děkuji, děkuji. No, máš pravdu. To tvoje kouření, hektolitry toho kafe a jsem ta vzklenička, vím, ale jen 4-5 denně, já vím. No, tak to by tě stejně za pár let skolilo. Budeš se divit, ale kvůli tomu tady nejsem. To seš prostě celý ty a ta tvoje roztržitost. Tak, že bych uplouzl na západě po mokrej kaklička. A už to mám. Na chodníku. Řidič nezvládne řízení, vyjede oknem do kavárny a přejde mě. Človíčku, ty bys kvůli své smrti zburcoval půl světa. A přitom je to tak prosté. To jsi nemyslel, viď? Tak pichom jej konec. No je to tak blbej drobeček. No ale když zaskočí, co dokáže za divy. No jo, nemáš tolik hltat. No tak, a co se já dělám? No. Tak. Tak, tak. No. Než to tady skončíme, musíme dát všechno do pořádku, protože pořádek, to je moje. No tohle platím já. To prostě nejde, aby smrt za sebe nechala platit, to je proti pravidlu. Proti jakému pravidlu? Já jsem vás poslal. No mým, jak ti to asi vrátím, když budeš mrtvej, co? No. A kromě toho, ty
svůj osobný štrudlík si přece nebudeš platit sám, ne? No tak. Haló, slečno, zaplatím. Je to něco? Ta svině! No já ho zabiju snad dvakrát! No to už je bráka, co tady prodával ty přívěsky. Ukradl mi peněženku. Já to vrátu. Zařídím, aby ten už byl pořádně super. No jo, ale co teď já? Teď konc nemám a ty, aby si... A to je blbý. Do prdele! Platit bude to zase Tak se měj, Ušánku, a dobrý.